Překlad sám o sobě je nesmírně důležitý kulturní fenomén, který obohacuje nějakou tu domácí kulturu o nové myšlenky, o spoustu informací, ale aby se tohle mohlo dít, tak je potřeba vydávat kvalitní překlady. Samozřejmě ne vždycky to tak je, některé z těch překladů jsou nekvalitní. A o tom se teď budeme bavit, proč nekvalitní jsou a proč je to vlastně vůbec špatně. Protože když vznikl nějaký nekvalitní překlad, tak ne všichni čtenáři ví, jak to poznat. A je to problém především třeba u mladší generace, která si může svůj názor vůbec jako na četbu teprve tvořit. A když oni dostanou třeba ve škole zadanou povinnou literaturu, tak v dobré víře půjdou do knihkupectví, tam si koupí nějaký nejlevnější vydání nějakého překladu. Začnou se do toho a zjistí, že to je úplná katastrofa, tak si řeknou, no nic, četba už je zastaralá, nebudu vůbec číst, budu se raději věnovat nějaké prostě zábavě na počítači a tak dál. Takže z toho důvodu je potřeba o to opravdu dbát, abychom měli dobré překlady. A teď tedy konečně k tomu, jak ty špatné překlady vznikají. Člověk by si na první asi pohled řekl, že to zkrátka byl nekvalitní překladatel. Jenomže ne, vždy za to ten překladatel může, hodně často za to může nakladatel. A skoro bych řekla i, že častěji, protože nakladatel by měl mít nějaké páky k tomu, aby ty nekvalitní překladatele nějakým způsobem odfiltroval, aby je vůbec nepustil k té práci. A kdo to má pohlídat? A když překladatel přeloží nějaký text, tak rozhodně se nemůže stát, že by ten text šel rovnou do tisku. Musí to číst jazykový redaktor, který s tím překladatelem zkonzultuje to, že třeba se mu tam nezdá stylisticky nějaká věta, nebo že třeba se mu tam nezdá něco i obsahově. Třeba může mít pocit, že překladatel tady nepochopil toho autora a musí mu to vrátit a říct mu, tady se mi to nezdá, měl bys to asi poopravit. A oni spolu to nějak doladí, aby to mělo lepší podobu. No a to stále ještě není finále. Ještě po těchto dvou lidech by to měl číst korektor, který vychytá interpunkci, chyby v prahopisné, gramatické a tak dále. Takže minimálně tito 3 lidé by měli ten samotný text dávat dohromady. Překladatel, jazykový redaktor a korektor. Pokud na nich nakladatelství chce ušetřit, to znamená, že buď vůbec nenajme toho redaktora a korektora, anebo třeba je spojí do jedné osoby, což se často stává, tak samozřejmě ten překlad tím trpí a můžou tam zůstat různé chyby, ať už nějaké ty pravopisné, anebo i obsahové. No a potom ještě se může nakladatelství snažit ušetřit ještě více a rozhodne se, že ten nový překlad vůbec nezaplatí, pokud je to nějaké klasické dílo, které už bylo dříve přeloženo, tak se podívá někde do knihovny, jestli třeba je nějaký 70 let a více starý překlad, aby nemuseli platit autorská práva, a rozhodne se vydat tenhle překlad. Vydá ho takovým způsobem, že neuvede překladatele, aby trošku zamaskovali, že to je tak strašně starý překlad, tak v nějakém speciálním počítačovém programu, v nějakém softwaru třeba nechají odstranit zakončení ti u sloves, což je takový nejmarkantnější příznak toho, že to je stará čeština, a vydají překlad s téměř nulovými náklady. Člověk by si mohl říct, je to vůbec problém číst takový starý překlad? Problém to je. Problém to je, protože samozřejmě za 100 let, nebo klidně i za těch 70 let se nám čeština změnila, změnil se slovní zásoba, změnilo se stylové rozvržení nějakých slov, změnil se slovosled, takže bude to velmi nepříjemné to číst a právě to bude odrazovat lidi, kteří poprvé sáhnou po nějaké překladové literatuře a budou si třeba myslet, tak tenhle autor ne, toho radši číst nebudu, protože má velmi těžký jazyk, ale on to nemusí být problém toho autora, může to být právě problém toho překladu. Otázka je, jestli se toto opravdu děje, jestli to není jenom takové strašení, ale bohužel se to děje. Jsou taková nakladatelství, nebudu je tedy jmenovat, ale naprosto postačí si na internetu vyhledat stránky obce překladatelů, která vydává takzvanou anticenu skřipec, což je cena za nekvalitní překlady a tu cenu může dostat buď překladatel nebo celé nakladatelství, takže stačí se tam podívat a uvidíte, která ta nakladatelství jsou takto neférová.